Sakra, slyším majáčky, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tuky tuk. Jdu vám opravit kapající kohoutek. Sakra. To znamená, že doleva to chce mírně... Ne? Aha. Trošku... Yes, jsem tam a bez alarmu. Aha. Jsem mega chytrý, venku je 12 nebo kolik a já mám full topení. Tak si vypni topení, ježišmarja. Dva pruty, jo, pruty jsou taky super věc, úplně na nic. I když jsem si říkal, že bych možná mohl zkusit to rybaření. Díky, není zač. Samozřejmě vodu, to je taky super. Pokud máte nějaký delay na telefonu, tak zkuste vypnout a zapnout stream a mělo by to asi se spravit. Asi. Pálka. No super, těch taky mám. Málo, že jo? Repráky, to je taky super věc. Tak nic, tak si nezadvádíme na posteli, jsem chtěl pro Peťu na posteli a tak nic. Tak takhle jenom. Peníze, ty jo, přes litr jsem našel, wow. Repair kity, ano. Nějakých 5 až 6 minut trvá podle mě jeden barák, tak nějak. Co jsem tak nějak. Stírací losy, no tak to je skvělý. Zatím jsem na nich vyhrál jen dvakrát, ale... Jsem u každého streamu. Ale tak to bude nic moc delay, ne? Tak se slyším majáčky furt poblíž, ale nejsem si jistý, jestli to jsou ty místní policajti nebo ne. Beretta, nice, no konečně. Tak už máme osmou zbraň. Podívej se na DC. Jo, jo, kouknu se, jen co to dokradu. Další peníze. Jako fakt to vynáší tohle, no. 30 sekund. A tak to je v pohodě, 30 vteřin. Co je 30 vteřin? To je další tisícovka. A to jsou čistý peníze, že jo? No, tak to je ještě lepší. Další tisícovka, wow. To je on za chvíli bude tak bohatší než Will. No vlastně reálně je bohatší než Will, protože když vezmem, že mám nějakých 317 tisíc nevypraných peněz a dalších asi 50 tisíc na účtě, tak on má Duck víc peněz než Wilda v tuhle chvíli. Nech mě! Nech tě pse! Kur... Ne, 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 nech tě! Kdo jinak střílí, no tě zastřelím. No dobrý, dobrý. Nejdu tam, tam je ten pes. Já nejdu dolů. On tě zabije, tak si ho vemte k sobě, ale.
Jestli je půjdeš dolů, tak tě bejznu. Tak... Ne, já půjdu dolů, ale nechte si ho, dejte si ho k sobě. Jo? Jo. Ty vole, to je šerifský, do... Jo. Dělej. Zvedni to. Co je? Momentálně jsem štípnul šerifský auto, když jsem vykrál barák. Potřebuju asi pomoc. No, ona prej potřebuje pomoc mé, prej něco dělají u Megamolu. Dobře, jedu tam. Tak to byla akce jak svině. Uf. Ale on má psa? Se musím jít převlíct, asi sakra. Nebo já aspoň uklidím ty věci, aby to u mě nenašli. Ale vlastně teoreticky ta zbraň nebyla moje, tu jsem ukradl, takže jakoby to je ten týpek, co jim neměl registrovanou doma. Tu trávu to jsem taky našel u nich doma, takže to není moje. Mexikánce má, prodám jim to. Ty vole. Oni tam nejsou Mexikánce. No teď jsem si na bot, jakoby. Jakoby ukradl jsem šerifský auto, když ještě jakoby mě honili, no, takže jakoby asi tak. No. Dobrý. Takzvaně. Ty vole, nemáš plánu pracovat ve Vanille? Ve Vanille, hele, tak jakoby, nevím. Nebo v Benny's, Benny's taky si dobře vydělávají, prej. Jakoby mě, já se, mě baví ty baráky zatím. Děláš, no. Baráky, no, ty nás taky baví, ty nás taky baví. Jo, já dávám baráky a cigarety, no. Tak dneska jo, já jdu. Víš se zatím. Víš mi někdy webku, určitě. Já. Nevím, ty jsi mi volal? Jo, mě psal ten týpek, že přijde tak megamalu rychle, jak to? Nějací týpci tam jsou a obtěžují, já nevím. Pak? Ty jo, no tak počkej, já vezmu auto pro čtyři, ne? Počkej, to je její motorka, ne? Ne, není. Já to zaparkuju rychle. Já vezmu tohle, to je pěkný. Kámo, podívej se na Twitter, na Twitter se podívej, vole. Co je na Twitteru? Uh-oh. A kam na Twitteru, jakože na to? No... Rozumím si. Kámo, co ti... Hele. To je, vole. To je. Mám takový blbej pocit, když tu zastavili ty šerifové. Ja píču. Z Fuchlane. Co je Fuchlane? Ty to jsou ty? Pojď sem. On je jeden, má oranžovou vlajku. No jako to vidím, píčo. Co je Fuchlane? To, že je od toho. Ale to není pozemek hůru, či? Nevím kam, kde to je. Ty vypal... Vypadí, jak vypadí. Vypadí, kámo. Proč jsem se nevřevlík? Tak jako by mě nenapadlo, že přijedou sem. Ah, kurňa. Tam jsou auta. Potřebuju tamhle.
střelu tamhle. Dělej. Jeď. Ty vole, proč jsem si krát zrovna Smarta? To není dobrý auto. To není dobrý auto na útěk asi. Hele, dobrý. Já mu jel. Musím doleva. Tak, teď jsem se malinko otočil, nevadí. Zdravím chlapci, jedu sem. Tam už nejedu. Beru tohle a jedu dál. Tak. Dobrý.